Dnes proběhl křest nové publikace Čeština nejen pro mladé fotbalisty, fotbalistky. Byli jsme tady s Bárou Černoškovou, s Honzou Kollerem, s autorem Františkem Brožem, ale i s dalšími spoluautory, což jsou studenti středních škol. Byl jsem osloven, jestli bych se nechtěl zúčastnit tohoto projektu, a když jsem si to prostudoval, tak se mi ten nápad strašně líbil a proto jsem do toho šel a dobře jsem udělal, že knížka je opravdu skvělá, baví mě a myslím si, že dětem by mohla něco dát. Já jsem měla velkou radost, když mě autoři a organizátoři oslovili, abych byla ambasadorkou tohoto projektu, protože spojuje věci, které mám ráda, sport a češtinu. A myslím si, že je skvělé, že vlastně tady tu vášeň pro obě dvě tyhle disciplíny můžeme předávat dětem. Kniha je naprosto výjimečná. Myslím si, že nemá vůbec obdoby ve světě učebnic, protože je založená na hodnotách, na výjimečných sportovních událostech, které se odehrály nejenom tady, ale i mimo Českou republiku. Přibližuje nám události, které se historicky staly, byly výjimečné, pozvedly naši národní hrdost, ale i nás třeba potěšily. A jejím smyslem základním je propojit svět sportu, svět češtiny a hlavně nějak zkusit způsobit to, že děti budou mít rádi obojí, že ty, co mají rádi sport, trošičku vemou na milost češtinu a tu češtinu se díky tomu i trochu naučí.